Ve skutečnosti o tom máme starověké důkazy v podobě Platónových dialogů, kde hovoří o posledních dnech Atlantidy. Něco je pohřbeno 3 kilometry pod ledem Antarktídy. A Linda Moulton Howe říká, že je to starší než poslední doba ledová. 25 let mlčela. Námořní inženýři, důstojníci NORADu, vědci a vojenští dodavatelé za ní jeden po druhém přicházeli, vyprávěli jí, co tam dole viděli a nutili jí slíbit, že počká. Většina z nich je teď mrtvá. Jeho letka letěla pod zem do hloubky. Začne to bujnou zelenou oblastí a on ani nemůže uvěřit vlastním očím. Ale to je jen začátek jeho neobyčejného příběhu. A Linda se konečně rozhodla prolomit mlčení. Protože podle jejich vlastních slov lidé potřebují vědět, co ti muži našli pod ledem a co není jeskyně ruina a nic, co lidská historie kdy zaznamenala. První svědek. Prvním duchem byl palubní inženýr amerického námořnictva. V roce 1982 byl ze základny McMurdo přidělen k rutinní zásobovací misi směřující do odlehlého výzkumného tábora hluboko ve vnitrozemí Antarktidy. Standardní posádka, standardní náklad, standardní trasa. Počasí bylo drsné, ale takové drsné, jakým jeho posádka proletěla 100krát. Pak selhalo vybavení. Letadlo bylo nuceno přistát na hřebeni, nikde poblíž místa, kde mělo přistát. Vítr je bičoval do strany. Teplota klesla natolik, že odhalená kůže během několika sekund zmrzla a kov letadla měl pocit, jako by hořel, když se o něj dotkl jeho rukavice. Posádka se rychle pustila do práce, protože všichni na palubě chápali, že vyřešení problému a návrat do vzduchu je jediná cesta domů. A tady to začíná být zvláštní. Zatímco ostatní pracovali, inženýr odstoupil od letadla a rozhlédl se přes hřeben. Něco upoutalo jeho pozornost. Tvary v dálce, které se nehodily s ničím kolem nich. Čisté linie, ostré úhly, povrchy, příliš hladké, příliš rovné, příliš záměrné. Led se takhle netvoří. Sníh se sám nevyřezává do pravých úhlů. Udělal pár kroků blíž, pak ještě pár dalších. To, co uviděl, potom ho zarazilo. Z místa, kde vítr strhl led, vyčnívala část mohutné konstrukce. Pevného tvaru. Nevypadala jako skála. Nevypadala jako led. Vypadala jako něco postaveného, něco, co tam bylo schválně umístěno rukama, která přesně věděla, co dělá. Než se stačil přiblížit, rádio ožilo. Pilot mu nařídil okamžitý návrat k letadlu. Otočil se a odešel od čehokoliv, co to bylo. A řekl si, že se vrátí a pořádně se podívá, až příště poletí touto trasou. Přes jižní pól byl vstup do středu země. A on letěl letadly na jih pod jižním pólem. A když to udělal, zjistil, že když přelétal nad pólem, k tomu neměl šanci. Když letadlo přistálo zpět na základně, už na něj čekali důstojníci tajné služby. Posádka byla oddělena. Každý muž byl odveden do jiné místnosti a vyslýchán o samotě. Letové deníky byly shromážděny a orazítkovány jako tajné. Před ně byly položeny dohody o mlčenlivosti a bylo jim řečeno, aby je podepsali. Pak přišel pokyn, který si inženýr ponese po zbytek života. Bylo jim řečeno, že k misi nikdy nedošlo a že o ní už nikdy nesmí mluvit. Tento slib dodržel. 16 let nic neřekl. Odešel do důchodu. Stárl. Sledoval, jak se jeho zdraví začíná zhoršovat, stejně jako zdraví každého starého muže. A pak někdy v roce 1998, počátkem 70, seděl sám ve svém obývacím pokoji, zvedl telefon a zavolal Lindě Moulton Howové. Mluvil celé hodiny. Řekl jí datum, trasu letu, jména posádky, popis stavby na hřebeni. Jeho hlas se netřásl, když začal, ale než se dostal k části o zpravodajských důstojnících, čekajících na přistávací ploše, byl nejistý jako hlas starého muže, když v sobě příliš dlouho něco zadržuje. Linda ho nepřerušila, nenaléhala, nechala ho mluvit, dokud neskončil.
A když skončil, řekl jí, že je unavený a zavěsil. Než promluví další svědek, dejte si chvilku a stiskněte tlačítko odebírat. Většina mužů v tomto příběhu je už pryč. Těm, kteří jsou stále naživu, dochází čas ho vyprávět a Lindě dochází čas, aby ho vyprávěla za ně. Pokud chcete, aby tento příběh přežil to nejmenší, co můžete udělat, je zajistit, aby ho algoritmus udržel viditelný. Podivný vzorec. Linda se neutekla zveřejnit výpověď inženýra. Vyhledala si jeho služební záznam. Ověřila si jeho hodnost, kariérní historii a mise, které absolvoval. Každý detail, který jí sdělil, byl ověřen. Byl přesně tím, za koho se vydával. Ale jeden muž, jedno pozorování, jeden hřeben uprostřed Antarktidy nestačil, takže jeho svědectví uložila a nechala si ho pro sebe. V tu chvíli netušila, že právě zaslechla první kousek vzorce, jehož plné odhalení bude trvat dalších 20 let. Pak se začali ozývat další lidé. Ne všichni najednou. Nejdříve jen pramínek, pak v průběhu let stálý proud. Pocházeli z různých odvětví, různých zemí, různých desetiletí. Nikdo z nich se neznal. Nikdo z nich si neporovnal poznámky. A přesto, když jejich svědectví položila vedle sebe, popisovala totéž. Kontaktoval ji geolytik ohledně průzkumu ledu pomocí radaru, které provedl během mise v Antarktidě. Jednoho večera seděl ve své domácí kanceláři se zavřenými dveřmi a stlumenou lampou a řekl jí, že radar zachytil něco, co tam nemělo být. Ne malé trhliny, ne přírodní jeskyně, ale velké prázdné prostory, hluboko pod ledem, s tvary příliš pravidelnými, příliš organizovanými, příliš čistými na to, aby byly dílem geologie. Podal svou zprávu a čekal na odpověď. Odpověď přišla rychle. Jeho nadřízený se do telefonu odmlčel a pak nařídil utajení dat. Během několika hodin byly údaje ze systému odstraněny. Celý jeho tým byl přeřazen na jinou pozici. Bylo mu jasně řečeno, že to, co viděl, nikdy neviděl. Vytisknutý výtisk si nechal. Lindě řekl, že si ho roky nechával přilepený uvnitř zásuvky, jen aby ji mohl občas otevřít a připomenout si, že je skutečný. Pak přišel svědek ze stavebního praporu amerického námořnictva. Zavolal Lindě od kuchyňského stolu někde na americkém středozápadě. Jeho hlas byl tichý, jako by se bál, že zdi poslouchají. Jeho jednotka byla letecky převezena na místo vzdálené míle od jakékoliv známé výzkumné stanice. Nebyla tam žádná vědecká instruktáž. Nebyli tam žádní geologové, kteří by vysvětlovali místní horninu. Tato velká změna v úbytku druhů nastala, když byl plankton nucen přizpůsobit se novým klimatickým podmínkám ledu a sněhu, které byly jasně patrné ve vzorcích půdy z doby před 33 miliony let. Byl jen jeden rozkaz, a to vrtat přímo dolů. Vrtli celé dny. Když šachta dosáhla cílové hloubky, slezl dolů na postroji. Zpočátku sám jediný zvuk jeho vlastního dechu slyšel pod kapucí. Viděl, do čeho narazili. Zdi. Hladké kovové stěny příliš dokonalé na to, aby byly přirozené. Zakřivující se od dna šachty do tmy v obou směrech. Stál na dně díry ve tmě a cítil strach, jaký nikdy předtím necítil. Druh strachu, který nepramení z nebezpečí, ale z pochopení. Řekl Lindě, že nedokáže slovy popsat to, na co se dívá. V telefonu se rozhostila dlouhá pauza. Když konečně znovu promluvil, chtěl vědět jen, zda si myslela, že kdokoliv ji postavil, je stále tam dole. Další kontakt na ní dal vědec, pracující na argentinské základně Esperanza na antarktickém poloostrově. Zamyslete se nad tím na chvilku. Výzkumník ze zahraniční základny, bez jakéhokoliv spojení s velením amerického námořnictva, volal americkému novináři, protože mu došli lidé, kterým by mohl bezpečně sdělit informace. Řekl Lindě, že jeho tým občas vytahuje z ledových jader předměty staré přes 12 let. Předměty nevypadaly přirozeně. Nevypadaly jako nic, co by mělo být z té doby zmrzlé do ledu. A pokaždé se ze země vynořilo něco neobvyklého. Vojenský personál dorazil během několika hodin. Vzorky byly odebrány. Nebyly podány žádné papíry.
Nebyla napsána žádná zpráva. Bylo to, jako by se objevy nikdy nestaly. Pilot se spojil s jiným kusem. Řekl Lindě, že v Antarktidě existuje zakázaná zóna, která se neobjevuje na žádné oficiální mapě, kterou kdy viděl. Civilní letadla do ní nemohou vstoupit. Dokonce i vojenští piloti potřebovali zvláštní povolení, aby mohli letět kdekoliv v její blízkosti. Jednou se zeptal nadřízeného, co se v této zóně nachází. Nadřízený mu dal 3 slova a zarazil ho. Citlivý výzkumný projekt. Pak mu bylo řečeno, aby se přestal ptát. Už se neptal. Ale Lindě řekl, že po zbytek své kariéry se pokaždé, když letěl po trase, která ho zavedla do několika set mil od této zóny, přistihl, jak se dívá z okna kokpitu bokem, protože věděl, že tam dole je něco, co nikdo nepojmenuje. Linda si tyto zprávy rozložila před sebe a zírala na ně. Ti muži si byli navzájem cizí. Sloužili v různých desetiletích, v různých rolích pod různými vlajkami. Neměli žádný způsob, jak sladit své příběhy. A přesto každý z nich ukazoval na totéž. Něco velkého, něčeho strukturovaného, něčeho skrytého pod ledem a něčeho mocného. Lidé nechtěli, aby se o někom mluvilo. V roce 2016 prošel jejími dveřmi muž, který to všechno spojil dohromady. Zakopané struktury. Byl to důstojník NORADu ve výslužbě s prověrkou pro přístup k utajovaným informacím. Pracoval na antarktické operaci na začátku prvního desetiletí 21. století. Linda ho později popsala jako nejdůvěryhodnější zdroj, s jakým kdy ve své kariéře dělala rozhovor. A to je kariéra, která trvá více než 40 let. Posadil se na židli naproti jejímu stolu, položil složku a začal mluvit plochým, uspořádaným tempem muže, který informoval místnosti plné generálů. Nezvyšoval hlas, nedělal pauzu pro efekt. Mluvil tak, jak mluví muž, který se již smířil s tím, že to, co se chystá říct, bude znít nemožně a rozhodl se, že mu na tom už nezáleží. To, co jí řekl, neznělo jako pozorování. Znělo to jako briefing. Pod západoantarktickým ledovým příkrovem, řekl v hloubce přibližně 2 metry, se nacházely struktury, které nepatřily přírodě. Nebyly to skalní útvary, nebyly to ledové anomálie. Byly postaveny, zkonstruovány, navrženy někým pro nějaký účel, s takovou přesností, jakou lidská historie nezaznamenává. Zůstaňte se mnou, protože v tomto okamžiku příběh přestává být sbírkou podivných pozorování a stává se něčím úplně jiným. Řekl jí, že stavby jsou starší než led, který je pokrýval. Byly postaveny před poslední dobou ledovou. To znamenalo, že tam byly už před více než 12,0 lety, kdy Antarktida ještě vůbec nebyla zamrzlou pustinou. Před 12,0 lety měl kontinent jiné klima, řeky, lesy a podmínky, které mohly podporovat život. Ať už tam dole bylo cokoliv, postavil někdo žijící na zelené Antarktidě, kterou žádná historická kniha nikdy nepopsala. Pokračoval. První signály byly zachyceny během operace High Jump, slavné expedice z let 1946 až 1947 vedené admirálem Richardem Byrdem. Oficiální verze operace High Jump zněla, že se jednalo o výcvikovou a výzkumnou misi. Americký námořní důstojník a badatel admirál Richard Byrd, jeden z prvních pilotů, kteří přeletěli severní i jižní pól, zorganizoval operaci High Jump, největší expedici, která kdy do Antarktidy dorazila. Tato expedice námořnictvu poskytla příležitost procvičit si operace v chladném počasí. Utajovaná data však vypovídala něco jiného. Seismické průzkumy zachytily hluboko pod ledem signály, které neodpovídaly žádné známé geologii. Naměřené hodnoty byly zaznamenány, uzamčeny a nikdy nebyly zveřejněny. Po dalších 70 let operace pokračovaly pod různými názvy a různými vlajkami. Mise pořádaly Spojené státy. Mise pořádal Sovětský svaz. Rusko pokračovalo tam, kde Sověti skončili. Nakonec se k nim přidala i Čína. Žádná z těchto expedic nebyla považována za běžné vědecké expedice.
Důstojník Lindě řekl, že se s nimi zacházelo jako s vyprošťovacími operacemi. To slovo všechno změnilo. Vyprošťování znamená, že je něco, co se má vyprošťovat. Znamená to, že se ze země vytahují předměty, materiály, technologie a odvážejí se někam jinam. Týmy struktury jen nemapovaly, vcházely do nich. Na některých místech jim cestu dolů poskytovaly přírodní ledové jeskyně. Na jiných místech vrtali hluboké šachty skrz led, aby se dostali k budovám pod nimi. A to, co nacházeli, nebyla jediná izolovaná ruina. Byl to komplex. Celý systém struktur, rozprostírajících se pod ledem propojených, organizovaných, dostatečně velkých, na to, aby se dali nazvat městem. A některé z vytažených předmětů stále fungovaly. Výzkumníci nedokázali vysvětlit, jak zařízení fungovala. Nedokázali je zpětně analyzovat. Zařízení však byla funkční i po 12,0 letech pohřbená pod 2 metry ledu. Vyproštěné předměty byly převezeny do utajovaných zařízení k dalšímu studiu a tam zůstaly. Linda požádala o důkazy. Nechtěla jen příběh. Chtěla něco, co by si mohla ověřit. Důstojník sáhl do své složky a posunul po stole list papíru. Souřadnice, pak další list, interní dokumenty s redigovanými částmi. Dokumenty obsahují názvy projektů vázané přesně na tato místa. Nechal papíry na jejím stole a odešel. O několik týdnů později jí v poštovní schránce přistála jiná obálka. Uvnitř byla další sada souřadnic a krátký ručně psaný vzkaz od muže, kterého nikdy nepotkala. V roce 2003 pracoval na utajované vrtné operaci a byl připraven jí říct, jak se tam dostali. Souřadnice na jeho vzkazu se shodovaly s těmi, které jí už dal důstojník Noradu. Nebyly si podobné. Byly identické. Linda se podívala na 2 papíry ležející vedle sebe na stole a pochopila, že už se nehoní za příběhem. Dostávala ho podávat. Vrtné operace. Byl to vojenský dodavatel. Místo, kam ho letecky převezli, jí řekl, odpovídalo souřadnicím, které jí už dal důstojník Noradu. Řekl jí, že se už léta pořádně nevyspal. Jeho tým byl nasazen do práce bez většího vysvětlování. Řekli jim, že vrt se zahloubí, aby se dostali ke geologické anomálii. To bylo vše. Žádná přednáška z geologie, žádný pojem o tom, co vlastně dělají. Vrtali celé dny. Stěny šachty pod pracovními světly zářily bíle a modře a po stranách se táhly dlouhé zmrzlé pásy ledu jako žíly. Otvor nahoře se s postupem dolů stále zmenšoval. Nejdřív kruh, pak mince a pak nic. Spustili ho dolů na plošinu. Kolem něj byla jen tma prorušovaná světly na jeho helmě a výstroji. Chlad se nepodobal ničemu, co kdy cítil. Chlad, který ho s každým nádechem bolel v plicích. Pak v určité hloubce led pomalu nezmizel ve skálu tak, jak měl. Zastavil se náhle čistě jako konec zdi. Plošina se zastavila. Vystoupil. Prostor, do kterého vstoupil, nebyla jeskyně. Nebyla to komora vytesaná vodou nebo tlakem. Byla otevřená, velká a tvarovaná. Ukázal světlo na stěny. Byly na nich značky, symboly, dlouhé řady vzorů, které neodpovídaly žádnému písmu, o kterém kdy slyšel. Tým stál mlčky, vstřebával to a snažil se pochopit, na co se dívají. Pak před sebou uviděl dveře. Volný otvor ve zdi, zarámovaný tvarovaný vchod vedoucí hlouběji do čehokoliv, co tohle místo bylo. Chtěl jim projít. Každý instinkt v jeho těle mu říkal, aby jím prošel, ale neměl k tomu povolení. Pouze menší skupina vědci a vyšší vojenský personál byla oprávněna jít dál. Sledoval je, jak se připravují. Sledoval, jak procházejí, a pak byl poslán zpět nahoru. O několik let později, když ho nemoc postavila čelem ke konci života, zvedl telefon a zavolal Lindě z hospicového lůžka. Jeho hlas byl slabý. Mezi větami se musel zastavit, aby popadl dech. Řekl jí své jméno. Řekl jí svou úroveň prověrky. Řekl jí rok. A pak jí vyprávěl, co viděl na dně šachty. Řekl jí o dveřích.
Řekl jí, že to s sebou nosil v tichosti příliš dlouho a že to s sebou nepřenese přes cokoliv, co přijde potom. A pak jí řekl, co si s sebou bude od té chvíle nosit do každého rozhovoru, který bude dělat. Lidé to potřebují vědět. Našli tam dole něco, co změní dějiny. Zemřel krátce poté. Nalezené důkazy. Linda stále tahala za nit a přicházeli další svědci. Ne muži, kteří byli na dně šachty, ale muži, kteří manipulovali s tím, co z ní vylezlo. Analytik satelitních snímků jí na konci dlouhé kariéry z tiché kanceláře řekl, že na surových antarktických snímcích viděl neobvyklé tvary, než byly snímky vyčištěny a zveřejněny. Celé části fotografií byly rozmazané nebo zcela vymazané. Jiné části byly nahrazeny hladkou, bezvýraznou bílou barvou, tam, kde měla být topografie. Někdo někde v řetězci úschovy promíval data dříve, než se dostala k očím civilistů. Originály existovaly. Viděl je, ale veřejnost uvidí jen vyčištěnou verzi. Řekl Lindě, že přestal důvěřovat žádné fotografii Antarktídy, kterou viděl v televizi nebo v časopise, protože věděl, co na ní chybí. Vědec zabývající se materiály krátce prostudoval vzorky odebrané při antarktických obnovovacích operacích. Tady to začíná být zvláštní. Řekl Lindě, že materiály neodpovídají ničemu v žádné známé databázi, ani v archivech materiálových věd, ani v metalurgických referencích, ani v žádném katalogu přírodních nebo uměle vyrobených látek na planetě. Vzorky se při testování chovají podivně. Drželi si tvar i za podmínek, které by je měly deformovat. Reagovali na elektrický proud způsobem, na který nic na jeho stole nemělo právo. Podal svá předběžná pozorování a byl zdvořile a rázně z projektu vyloučen. Když se zeptal, kam vzorky půjdou dál, nikdo mu to neřekl. Když se zeptal, kdo je bude testovat příště, nikdo mu to také neřekl. Koordinátor logistiky, který pracoval s antarktickým programem Národní vědecké nadace, přidal další vrstvu. Viděl seznamy vybavení, které neodpovídaly žádné běžné výzkumné misi. Těžké výkopové nástroje, uzavřené kontejnery, určené k přepravě něčeho křehkého nebo nebezpečného. Dopravní trasy vedly přímo k ministerstvu obrany, nikoli k akademickým institucím. Ať už bylo z Antarktidy přepravováno cokoliv, nesměřovalo to do univerzitní laboratoře. Směřovalo to někam s vyšším plotem a delší papírovou stopou. Linda také od mnoha svědků stále dokola slýchávala tentýž podivný detail. Elektronická zařízení selhávala v blízkosti určitých míst. Kompasy se otáčely. Přístroje se vypnuly. Komunikace se přerušila. Něco na těchto místech narušovalo technologii způsoby, které nikdo nedokázal vysvětlit. Ať už to bylo cokoliv, stále to bylo aktivní a stále to něco vysílalo. Po 12 letech pohřbených pod ledem do roku 2020 Linda shromáždila více než 15 důvěryhodných svědectví, ověřených souřadnic podrobností o operaci Crosscheat jmen dat, hodností misí prohlášení vojenského personálu vědců, dodavatelů a důstojníků, kteří v Antarktidě pracovali po několik desetiletí. Vytvořila soubor důkazů, které k tomuto tématu dosud žádný reportér neshromáždil. A pak začali její svědci umírat. Pravda konečně vyšla najevo. Jeden po druhém mužům, kteří jí svěřili své příběhy, docházel čas. Někteří byli staří, když ji poprvé kontaktovali. Jiní byli nemocní. Několik jich zemřelo nečekaně. Každá smrt ji zasáhla stejným způsobem, s uvědoměním si, že další hlas utichl a že odpovědnost za nesení jeho slov nyní leží přímo na jejich bedrech. Důstojník NORADu ve výslužbě, nejdůvěryhodnější zdroj, s nímž kdy dělala rozhovor, zemřel v roce 2022. Když se dozvěděla tu zprávu, něco se v ní změnilo. Tu noc dlouho seděla u stolu, prohlížela si jeho složku a souřadnice, které jí před lety předal. Chápala, že se stala posledním živoucím archivem těchto výpovědí. Pokud bude čekat příliš dlouho, pokud bude u svědectví sedět dál, tak jako u toho prvního v roce 1998, celý příběh s ní zemře.
Desítky let práce, desítky hlasů, všechno pryč. V rozhovoru z roku 2023 to řekla jasně. Lidé to potřebovali vědět. Pokud by tento příběh nevyprávěla kompletně se všemi detaily a se všemi zdroji, které by dokázala zodpovědně jmenovat, pak by zanikl. Tyto muži jí důvěřovali. Měla zodpovědnost zajistit, aby jejich svědectví přežila. Toto rozhodnutí všechno změnilo. Koncem roku 2023 začala sestavovat to, co nazvala komplexní zprávou o Antarktidě. Shromáždila každé svědectví, každou souřadnici, každý detail operace, každý dokument, který shromáždila za více než 25 let vyšetřování. Začátkem roku 2024 začala jeho části zveřejňovat prostřednictvím svých webových stránek earthfiles.com. Zveřejnila souřadnice budov, které svědci hlásili. Zveřejnila odtajněné dokumenty k operaci, skok do výšky, včetně těch redigovaných, aby každý mohl přesně vidět, co bylo začerněno a co ne. A pak udělala to, čeho se mocní lidé bojí nejvíc. Řekla svému publiku, aby si důkazy ověřilo samo. Reakce vlád byla taková, jakou Linda očekávala. Nebyla žádná popírání, nebyla žádná potvrzení, nebyla žádná vysvětlení. Bylo jen ticho. A pro Lindu to ticho říkalo vše. Takhle velký příběh s takhle závažnými tvrzeními obvykle vyvolá záplavu kritiky, tiskových zpráv, komentátorů, oficiálních prohlášení vyvracejících souřadnice svědky, časové osy. Skutečnost, že se vůbec nic neobjevilo, ani jedna věta odpovědi od jakékoliv agentury jí prozradila, že narazila na něco skutečného, na něco, co se odpovědní lidé rozhodli nechat bez odporu, než se tím vůbec zabývat. Mlčení není absence odpovědi. Někdy je odpovědí mlčení. Její příběh se ve skutečnosti netýká Antarktidy. Je o tom, jak dlouho se dá pravda utajovat pod vodou, než se konečně vynoří na povrch. Je to o obyčejných mužích, kteří viděli něco mimořádného. Udrželi si tajemství, protože jim to bylo nařízeno, a pak se na samém konci svého života rozhodli říct jednomu novináři pravdu. Je to o novináři, který naslouchal, ověřoval, čekal a odmítl nechat tyto hlasy zmizet, když to udělali jejich majitelé. Na tomto světě může být stále mnoho věcí skrytých sedících pod ledem, sedících v trezorech, sedících v tichu mužů, kteří se ještě nerozhodli promluvit. Ale rozdíl nyní díky Lindě Moulton Howe a svědkům, kteří jí konečně uvěřili, je v tom, že víme, kde hledat. Víme, jaké otázky klást. Víme, že máme stále naslouchat. A víme, protože to konečně řekla nahlas, že to lidé potřebují vědět. Pokud vás tento příběh dojal stejně jako mě, napište komentář níže a sdělte mi, který svědek vás nejvíce přesvědčil. Palubní inženýr na hřebeni v roce 1982, dodavatel, který viděl dveře, nebo důstojník NORADu, který to všechno nakonec spojil. Pak klikněte na odběr, protože další video se zaměří na operaci Skok do výšky. Dokumentuje je samotné a ukáže vám přesně to, co muži admirála Byrda zjistili v roce 1947, co svět nikdy neměl C.